Zdarec, vítám vás u nového videa. Dneska to bude poprvé ze hry PUBG Lite a nejsem tady sám, jsem tady s Petrem. Čau. PUBG Lite bude s blue screenem, dělám to z toho důvodu, že rovnou tu webku nahrávám a myslím si, že na začátek tady dáme oslavný tanec. To nebudu komentovat tady to. Vypadáš jak, no jak já. Budeme hrát mapu Sanox z toho důvodu, že je malá. A přijeme to nejlepší, protože za prvý potkáte co nejvíc lidí, netrvá ta hra tak dlouho a prostě podle mě se nejvíc procvičíte na této mapě. Jo, takže tady jdeme poblíž Paradise Resortu, což je místo, kam padá jakože, tam jsme padali dříve, věci jsme to hráli, teď jsme to nehráli třeba půl roku, takže nám to za stolik nejde, ale doufám, že se nám něco povede, protože sem padáme asi sami, co tak koukám. Naše mety jsou prostě jedno SMGčko, jedno ARko, ale myslím si, že tak to má asi každý teda. Myslím si, to jako nejsem si s tím vůbec jistý, ale myslím si, že jo. Petr se bere také AKčko a UMPčko, já si beru vždycky Vectora a M416, takže úplně krásný barák, kde mám obě dvě zbraně najednou. Vector je super, sice UMPčko tolik nekope, v tom je lepší, ale zase Vector má větší spray, takže myslím, že Vector je lepší, protože prostě máte větší šanci, že někoho zabijete, ale zase má menší zásobník, jak vidíte, můžu mít jenom 19 nábojů. Já už mám své zbraně. Nábojů mám taky dostatek, healy jsou jedna z věcí, co mi teď momentálně chybí, ale jinak jsem docela ready do boje. A jakoby co my teď děláme na začátek, tak se snažíme chodit za střelbou, aby jsme se naučili pořádně pálit po lidech, takže myslím si, že to je prostě nejlepší na to pro cvičení. Hele, UMPčko tady u mě. Nice. O, střelba, to už je paradise. Tohle už asi jo. Shit, to je po tobě. Co jsem netrefil, ale... Tady je za stromem. Tady byl sám naštěstí. Střelba po mně. Down. A ještě no. jenom knockly. To je divný ten spek s tím tlumičem. Tam kolik je střelb na té mapě? Tamhle jeden. Tam běží ze zónou. Tady jsem sundal jednoho. Tak. Ještě bacha zóna, jo? Já vím, ale tak to stíhám. A tam střelba je tam. Tam po mně palba. Ne, já jsem down. True help. Běžím, ale jsem za stromem a healuju se. Odkud ne, po mně jdu ještě z druhé strany. Z toho města, jak jsme vyběhli, tam je týpek. A pak vlevo někde. Au. Ne. Já jsem asi down, mě sundaj. Já po mě střílej. Já nevím vůbec, odkud jdou. No já jsem down. Já nevím, odkud to byli ty týpci zleva. Tenhle se ten mě skoro sundal. Je dobrá textura. A bacha, mě sundávali zleva někde, jako tenhle mě začal první, ale... No a bacha vlevo je někde asi týpek. Jo, tamhle. Kde? Tam před tebou hned, za tím keřem. Tvě textura. Nice, no. Jo, co, to jsou dva týmy, jo, ještě ke všemu, no tak to je. Tam to bylo rovno. To mě štve, protože já byl za stromem vůči tamtomu a najednou zleva šel do mě týpek, no, tak to jsem úplně neměl šanci. Když jsem byl dobrý, týpek, jo, to se zblázal ten týpek, jo. Můžeš mutnout třeba i mě jenom. Oh shit. Pacha, za tebou. Kde? Ale jestli si někdy chcete zahrát s náma, tak určitě se můžete stavit u mě na streamu, na Twitchi, streamu každý den. PUBG teď by měl být každou sobotu, myslím. Takže pokud si s náma chcete zahrát a můžete se připojit na náš Discord, který máte v popisku videa. O, medkit, kámo, já vidím medkit poprý za tu dobu, co to hraje. Já jsem medkit ještě nepotkal. Ani předtím, jsme to hráli. Ne, to jo, říkám jako teď, co to hraje. Týpek. Kámo, medkit. Týpek jeden down, byl no play. Oh shit. Tamhle někde. Nahoře, viděl jsem. Přebijím. Down. Hned. Jo, ty máš SKS, jo, teď jedeš. No, když jsem nenašel AKčko. Já byl hned, tak to mohl být od tohohle možná. Já se jakým myslím, že to bude on. Běž a tě srazu, vezmu sebou. Na kapot tě vidíva. No, už jedu, Milane. No je rezona. Dobrý, vypočítaný. Ne, tebe jsem zastavil v kopci. Dělej. Třeba když budu troubit, tak mi to podle mě přidá 10 koní. Nebo taky, vole, kulku do hlavy. Jo, no, to spíš. Ty vole, red, ježiši, paradajš, no tak co chceš víc, ty vole. Nevím, já se jedu dál do zóny rovnou. Jeď! Kámo, to vůbec, já udržím, teď vidíš, jak mi teď plameny z vejfuku, kámo. To vůbec nejde. U nás odbuchne zóna, já už to vidím, tyhle.
Kámo, to se řídí, jeď, pryč. Já nechci mu říct znova na red zone, já jsem dneska umřel. Stačí literary, jenom auto jsme umřeli lidi. Mě to hitlo. O, to bylo blízko, to bylo po tobě. Ne, ty jsi střelil ty, vole. Ty jsi mě nestřílel. Čo, to nejseš ty. No, vole, debil. Oj, bacha. No, vole. Oh. Ty vole, až jde po mě. A se mnou, ne, vůbec poskuč. To je ten ze zádu, podle mě. Ne, já už jsem, ne, kamo, kde je? Jo, kamo, když mě to zoomovalo, tak jsem letěl přes dva stromy. To nás nemohl vidět, ten týpek ani. Kapunem, kam, já bych šel ten paň. Tak jsi debil, to může být rovnou bootcamp, ty vole. No tak jako možná bude i lehčí teďka. Ece? Dobrá, no. A já si myslím, že už jsi to naučil, že už jsi trochu vyrovnal ke mně, takže... No, k tobě jsem se jenom za vyrovnal, já jsem se musel snižovat na tvojí úroveň. Ale že to je tvé video, tak tě tady nechám, nebo hejtit a... Nebo říká pravdu. Jo, tak to. Bootcamp na nás čeká. Ej, jdem to tam vystřílet, jumpu. Ale podle mě je spíš to jako je, že tam mají o jedno o navíc, že to má být botcamp. Že tam skáčou boti. Takhle, já tak mi nechtěl, aby na to lidi přišli jako na očku. No, ne, oni se překlikli, že jo, oni chtěli napsat téčko, ale ona je hned vedle očka, tak... No, vidím jednoho týpka, druhého, třetího, 4, 5, 6 týpku, jenom asi 10, to je v pohodě. A jdem tady dopředu nebo do těch hangárů dozadu? Já už tady dopadám, tady jsem tady takhle. Pánvičkou, No, už jdou po mně, že jo. Kámo, vážně první, co najdou, tak je pánvička. Perseid kit, no, ten, co bude hodit. Pak tam je týpek, někde. Jo, tam v baráku naproti, koukám na tebe. Hoši. Dal jsem mu hit? Fáka, že to je Vektor, tady na krabicích sek, nebo Flare. Pojď. Vylez. On tam jako, ne, tam je další po mně. Proč činí čumí na mě? Podle mě jsou úplně random dva týmy a boba čumí na mě. On je Flare kanu, ale tak. No, jako já nevím, si radši nezdrhnul. Oh, nice, další Vektor. Ale Flare kana. Jo, mám dvě, nice. Nevím, že aspoň jedna ze dvou bude fungovat za předpokladu, že se... Já bych možná šel zkusit tu Flare kanu. Je týpek! Přes silnici. Nice. Kam ten byl nahit. Ten byl nějaký hodně nahit, to ale byl rovnou. Jau. Byl jako vyskup ještě jeden. Počkej, po mně pálí, kam mě trefili do pánve, kámo. Úplně jsem slyšel, kdyby trefili do auta. A odkuč. No, někde ze zádu. Jo, tam je týpek vlevo. Ojojoj. Ještě dozad. Já jdu do baráku. Tam beží, jak jsem. Down jeden. Dáme druhej na... Jo, vidím zpátky. Hit, down. Ten dal nice. Jsem teď týpka. To byl on, co jsem myslel. Já jsem si myslel, že to byl on. Já jsem si teda jistý, jo. Já nevím, kde je ten můj, co jsem mu knocknul. Kámo, já to viděl, jak to chtěl hned za to. Jo, dobrý, je down, zabila ho za onásy. Ty jsi vystřelil tu flaru. Jo. A kde? No, tady, vole, nepadlo to. Já my jsme v zóně, nebo nejsme? Jsme. My jsme úplně uprostřed. Tak já zkusím vypálit, jestli nám to padne. No, teď jsem to vypálil. Ale letadlo? Letí. Jo, letí nad tím. Počkej. Mě něco vyhodil. Jo. Nice. Jo. Tak možná to fakt musí být třeba až druhá zóna, nebo něco takovýho. Možná, že jo, no. Já musím dát bacha, protože jsem se přijde ní podívat, co tady máme určitě. Nám ho závidějí parchanti. On spadne na strom snad, ne, ty vole. Ne, dobrý. Pojď mě krejt. Kraju. Nice, trojkový všechno. Auk. Oh, nice, kámo, jsem chlupatý. Čtyřkový scope, extended quick draw. Hele, týpek. Byl jde. Sám. Auk. Zepředu, z bootcampu směr. Nikdo nevidím. Já taky nikdo nevidím. Tak to bude paráky. Jo, ne, já vůbec nevím. Lehni se. Ale tam padá airdrop hned za nás, bacha. Tam hned za náma za kopcem spadl airdrop v obyčejny. Jo, po mně. To je on? Ale odkud ty vole? Já nevím, já bych asi zdrhal dozadu radši, ne? Já utíkám. Kámo, jau, z boku, tady pek. Jau. Vůbec jsem tady zas. Jau. Zadu, dozad. Jo, tam je u kamene. Vidím. Ne, jau. Kámo, proč střílím Vektorem? Před náma airdrop, týpci tam jsou u airdropu. Kde? Před náma, tady pod kopcem, tady u mě. Tamhle pod kopcem čmoudí airdrop a jsou tam dva týpci. Jo. Jeden je na šutru a druhý. Můžem? Já nevidím už. Je tamhle. Jeden knock a... Druhý je zatím. Za šutru tam běhá.
Nice, dole. Už já jsem taky ale dole dost. Tak teď si beru medkit, protože teď mám fakt hodně málo. Ne, týpek běží, sundej ho prosím, běží k airdropu tam. Za tebou. Z druhé strany vidíš ho? Jo, vidím. Ne, já to nedohýloval! Sundáváš, no? Nebo už je mrtvý, nebo jak? Ne, to je za šutrem, to je za, nikam nezmizel, asi za kamer. Běžím. Nice. No, ale, jo, to doděláváš. Jo, já dodělal. Já bych se někde byli ty týpci, jestli tady u těch paráků. Tam pěti baráčku je, V tom před náma? No, vlevo. To 190, vyběh, běží po cestě. Já vůbec, jo, tam nevidím. To je báže, že je sám asi, ne? Jsem na tebe ten, jak jsme ho zabil, jak jsem ho zabíjel sám. Down? Jo, tak to byl černý. Nice. Nebo to je novo? Rovnou. Tady týpek. Kde? Nice. Byl rovnou, že jo? Nahoře, týpek. Jo, vidím. Down. A zprava za stromem. Down. Já mám injekci. Bacha. Oh no. No. Odkuď. Někde z bootcampu. Teď dostaneš. Mhm. Ne, za tím barákem, jak se označoval. Já tě zkusím jít, tak nic. Ježiš, zóna. Jo, tam koukal jsem s tobou, ne, nebyl to on. Jo, koukal z okna, jsem ho viděl. Ne, jo. Z boku někde týpek. Jo, tamhle tam, jede. Já nevím, že mám healnout, no zkusím to. Granát, F. Ne, to byl až u mě. Jo, tak to byl jasně. Já jsem nevěděl, myslím, že jako nebudeš u mě, on byl hned vedle. Kámo, druhý místo, ale 11 killů. Jako myslím, že hodně dobrá hra. Já bych šel spíš ten Painan teď. To Painan? Pady tam dva typky vidím minimálně. Já taky vidím dva. Pode mnou. Jo, vidím čtyři. Šest. Pět, šest. Šest typků vidím minimálně. Si popet. Oj. Kde? Jako nebyl po mně, nebo jakoby asi byl, ale typek se netrfil, takže neumím se úplně zaregistrovat. Je tam za autem. Za autem, tady u mě. Jo, vidím, ne, já jsem nok. Já jsem ho neviděl přesně tady jako kde, ale... Jak ho zvládáš? Vůbec, když mám skup. Je dole? Nice. Druhý tam je za tím autem, druhý tam je. Jsem viděl tam proběhnout. Nice. Oj. Furt je ten baráček někde. Já vůbec nevím, odkud, kámo. Já mě zděl šutrám, týpě jde schovaný. Já pak koukám a fakt nevidím vůbec žádný. Zkus to rašnout. Já fakt nevidím nic, že jako jak tam koukám s koupem, jestli nevidím záblesky zbraně, ale nic. Fakt nevím, odkud pálí. Tak. To auto, poslední se asi pojede. Ne, někde tam kufr. Tady! Jo, až takhle. Sundali tě nebo v pohodě? Ne, ale mám milimetr. Hit? Já radši healuju, nestřílím. Jeden down, ty vole, skoro. Jau! Aha, tamhle byl ten druhý, já jsem si říkal, kam zmizel. A jeden je u auta a jeden je blíž k nám u plotu. Já vůbec nevím, kde se utočíš. No, pod náma. Běží sem, už je za tebou, hned za tebou. Vpravo, vedle. No a druhý běží už taky, kouká na tebe, za tebou. Vlevo, jo, tady, vole, já jsem myslel, že to je, že to, já jsem vůbec nevěděl, odkud můžu chodit. Jako, já jsem vůbec tak nevěděl, odkud si věděl, odkud přišel tamten. Ale lidi, pro tohle video to bylo teda všechno, takže děkuji moc, že jste se dívali, pokud se vám video líbilo, můžete hodit like, dole po novu můžete kliknout na tlačítko odběru a uvidíme se opět u nějakého dalšího videa, mějte se a čau. Čau.